Jeden z rozhodujících producentů topenářské techniky ve střední Evropě, Viadrus, investoval za posledních 10 let do obnovy zařízení, zavádění moderních technologií a ekologických projektů téměř 500 miliardy korun. Investice na závodě Viadrus vycházejí ze strategie závodu na roky 2010 až 2014. První takovou akcí v rámci této strategie, která byla realizována na závodě Viadrus, byla instalace jednoúčelového obráběcího stroje KMS pro opracování kotlových článků. Veškeré operace frézování a vrtání byly sjednoceny do jednoho obráběcího centra. Toto zařízení prakticky nám ušetřilo až 21 pracovníků v závislosti na směnnosti na dílně obrobny. Dalším investičním záměrem, který máme připraven k realizaci v roce 2010, je rekonstrukce odsávajícího zařízení šojch kupolových pecí Prodlev. V jeho rekonstrukci získáme zlepšení pracovního prostředí pracovníků na dílnách vzhledem k tomu, že netěsnostmi v tomto odsávacím zařízení docházelo k úniku pevných částic do prostoru dílen. Další investicí na závodě Viadrus bude centralizace montáže automatických kotlů Hercules Eco, Hercules Duo, Hephaestus P1 a EcoRed. Výsledkem investiční akce bude snížení logistické náročnosti a soustředění veškerých komponentů na jedno místo. Pokud hovoříme o dlouhodobém vývoji investic, tak tady bych chtěl zmínit o investici předpokládané na rok 2014 v hodnotě cirka 80 milionů korun a jednalo by se o kompletní rekonstrukci slévárenské výroby na linkách VG. Díky těmto investicím dochází každoročně k výraznému zvýšení tržního podílu značky Viadrus v České republice i v zahraničí. V neposlední řadě se také úspěšně eliminují dopady výroby na životní prostředí. Pro Viadrus TV z Bohumína Radek Erben.